Cože? Slyšíme se? Hodně špatně. A teď? Ano, bezvadně. 7 dní. 7 dní? Bože, příští pondělí mám umřít? Ano. Ne, počkat, v pondělí to by bylo 7 pracovních dní. Já myslím 7 dní od teď. 7 dní od téhleté hodiny? Jak to zjistím? Polámaly se mi hodinky. A co máš z hodin? Prostě za 7 dní. To bude svátek. Počítáte do toho i svátky? Přijde na to, který svátek. Martina Luthera Kinga. Ten ne. Proč ne? U nás v práci má každý volno. Ježíši Kriste, prostě ti dávám 7 dní, taky se můžu stavit hned a oddělat tě